Partnerem podcastu je Enteria. Hezký den vám všem, kdo nás sledujete nebo nás posloucháte. Jsem rád, že jste tu s námi, protože i dnes je tu zajímavý host. Je jím Radek Fikr, prezident Federace šlapacích vozítek. Radku, ahoj. Ahoj, příjemný den. Budeme si tykat, protože se známe už nějakou dobu a už spolu za sebou jeden závod šlapacích vozítek máme, takže jsme prošli jakýmsi jako sítem, nebo jak to mám říct, zkouškou našeho kamarádství a známosti. Jsi tu i teď, pozval jsem si tě i potom, takže můžeme říct, že v Poděbradech minulý týden to dopadlo na výbornou za mě. Jak to vidíš ty jako prezident? Já jsem to bral jako zahřívací kolo, aby jsme se vyzkoušeli co a jak, aby test nasál tu atmosféru, protože nás čeká vlastně to takové vyvrcholení a to bude Hradecký závod. To bude Hradecký závod a ještě než se k němu dostaneme, tak je potřeba říct, že ti, co poslouchali pozorně ten úvod, tak zaznamenali šlapací vozítka a my bychom si tu dnes měli tenhle ten netradiční sport, jestli se tomu tak dá říkat, ale já bych řekl, že určitě představit, protože bych řekl, že se těší čím dál větší popularitě u nás a my, co bychom o něm tak jako mohli na začátek říct třeba těm lidem, kteří jako vůbec netuší, o čem tady teď my dva mluvíme? Je tomu tak. To stěžejní je, že tady ten sport nebo vůbec nápad věnovat se takovéhle sportovně kulturní aktivitě, jak já říkám, tak vznikl před 41 lety ve Francii. A ve Francii má skutečně obrovskou podporu, velikánskou popularitu, protože tam za tu sezónu už jezdí dneska 20 závodů a mají tam na 300 vozítek. Spočívá to v podstatě v tom, že každý z týmu má svoje vozítko, které je laděné do nějakého seriálu, pohádky a tomu odpovídá pak celková koncepce jezdců, pilotů a v podstatě i depa, které je takto stylově nazdobené. Já bych se chytil toho, co jsi řekl tam hezky hnedka v té první, druhé větě, že je to kulturně sportovní zážitek. Čili jako je to vlastně samotný závod, který trvá hodinu a půl zhruba v těch vozítkách, ale je to i ta show, která k tomu jako patří, co si pod tím diváci mají představit? Rozhodně. My začínáme tou show, protože to je to atraktivní pro publikum, vzhledem k tomu, že se to odehrává na jednom místě a představuje se jeden tým za druhým, takže každý se představí svojí vtipnou scénkou. To je hrozně fajn a mezi diváky je to velmi oblíbené. No a pak už je ta sportovní část, kde se všichni seřadíme na startovním roštu a vyrazíme na trať, kde hodinu a půl zápolíme jeden s druhým, přetahujeme se o pořadí a snažíme se dorazit co nejdřív a v celku. Což ne vždy platí, když se zúčastní závodu Italové. Ano, potom my jsme se bavili, Italové, to je konec konců horká krev. Tam si myslím, že u tohohle národu jsou na to jako lidi zvyklí i v jiných sportech. Takže my ale můžeme prozradit, ač to bude mezinárodní závod, že teďka tu aktuální sobotu v Hradci, tak pokud si dobře pamatuju, tak tady budou jenom francouzští reprezentanti a naši čeští. Italové nedorazí, že ne? Italové, tak to se bude vědět až těsně před závodem. Což je dobrý tohle říct, tak. Protože o to víc lidí podle mě přijde. Jako, lidi mají rádi, že jo, jako drama, když se děje něco samozřejmě, co se jako nehodí, jak se říká, takže myslím si, že teďka většina lidí přijde už jenom kvůli tomu, aby viděla Italii, jak někoho jako v zatáčce jako vybočují z cesty a podobně. No, jakým způsobem jsi se dostal, prosím tě, ke šlapacím vozítkům ty? Jak dlouho už závodíš? U mě je to zhruba 7 let a v podstatě moje mamka se kamarádila s paní, jejíž manžel zkonstruoval jedno vozítko. A šla se na tuhle akci podívat a já jsem se ptal, jako, co jde.
Říkám, to zní dobře, tam bych chtěl být taky. Tak jsem se šel podívat a zaujalo mě to natolik, že jsem zatoužil být součástí jednoho z týmu. Konkrétně to byl tým Vodníci, nejhlasitější. Takže jsem se zeptal, jestli nemají třeba volné místo. Dostalo se mi záporné odpovědi. Nicméně ta touha byla tak velká, že jsem se zeptal někoho dalšího z toho týmu a tam mě bylo řečeno, že naopak, že mají málo pilotů a že bylo fajn, kdybych zítra přijel závodit. Takováhle rychlovka. Je to tak a dokonce to bylo ještě v zahraničí. Tedy zahraničí od nás znamená Polsko, kurva zdroj, takže velmi blízko. Jasně, a tam teda si hnedka druhý den jel své první závody. To bylo asi překvápko, co? Že je to jako větší makačka, než jsi čekal. Určitě. Určitě, a moje ambice byly tak velký, že to ani to vozítko nesplňovalo a v podstatě pak následující léta docházelo k různým úpravám až v podstatě po tu dnešní, dá se říct, prozatím finální. Mhm. Protože já jenom ještě bych dodal, že v tom Polsku tak jsem si odvezl pár stehů na noze. Italové? Nebyly to Italové. Bylo to právě to, že člověk sobě má zakódováno DNA vyhrávat. Jasně. A v podstatě při střídání mě jiným členem týmu, tak jsem zavadil o převodník a byla z toho tržná rána. Takže... To není k smíchu, ale chápu, je to nešťastný. Jako když člověk jde poprvý, tak, je to tak. Ta neskušenost tam je. K smíchu to bylo posléze, protože přijela záchranka polská, který by odvést někam na šití. Ano. Já jsem říkal, já ještě nemůžu, teď nemáme ještě vyhlášení. No, takže v zeleném doslova, od hlavy až patě, jsem se ubral pak na emergenci v Hradci Králové, kde do dneška mají nějací lékaři a sestřičky svůj fotografii v albu, protože chodili z jiných oddělení, že jim to nebudou doma věřit, že zašívali vodníka. Tak teďka už se jako vlastně jsem docela vděčný za to, že jsem dělal hokej jako sport, jakožto mládežník, protože tam aspoň člověk mohl jako přijet normálně jako ve věcech, ve kterých samozřejmě nehrál zápas. Zatímco u tohohle sportu samozřejmě to má určitou nevýhodu, že potom můžete potkat na emergenci vodníka. A to vás pošlo rovnou na psychiatrii, potom nemožná. Naštěstí se tomu tak nestalo. Dobře. Já jenom řeknu, mluvíme tady furt o tom, že to bude, ale neřekli jsme kdy, tak tuhle tu sobotu 24.6. od 13.30 na Eliščině nábřeží. Přesně tak, přímo v prostoru muzea, tam máme start a cíl a v podstatě i scénky. Tak to pro vás, kdo byste se chystali přijít. No a mám tady spoustu dalších otázek, my už jsme mluvili o tom, vy jezdíte jako vodníci, takže máte vozítko vodníků, máte zelené mundury, jste i namalovaní. Jaké další vozítka a jaké další týmy se tam představí? Tak z těch českých bych určitě jmenoval novinky letošní, což je Včelka Mája. Mm-hmm. Pak tam máme novou pobřežní nebo poříční policii, to je vozítko, který bylo jako odlehčený od toho původního a vylepšený. Za mě teda naprosto stabilní, ale už bylo taky na střeše. Jo, pak je tam velká zajímavost, což bych chtěl určitě zmínit. Je to speciální vozítko FIDO, protože podporujeme i handicapované. Toto vozítko je s mašerem a je pro nevidomé, takže jezdec sedí, pohání vozítko šlapáním a za ním stojí mašer, který to vozítko řídí a v podstatě může jí pomáhat odstrkováním. Toto vozítko je větších rozměrů, vzhledem k tomu, že je konstruované na dvě osoby. Ano, tak to je taky potřeba dodat. Toho vlastně v Hradci uvidíme, že jo, na rozdíl od Poděbrad. To znamená, to je vlastně jediné vozítko, ve kterém můžeme vidět sedící dva lidi a není to proti pravidlům. U něj je to nějak jako, to je prostě regulární vozítko, které, nebo má nějaké svoje pravidla, jakože
nebo normálně prostě závodí a kolikáté dojede, tak kolikáté dojede, nebo se mu jako něco přičítá, odečítá, jako když je tam ten handicap, jak tohle funguje? Je to vozítko, který má svoji výjimku a v podstatě tam nelze vůbec hovořit o nějakých sportovních ambicích. Jo, my jsme rádi, že jezdí, že mají tu možnost, můžou zažít tu atmosféru, protože když to nevidí, tak to slyší, nebo mohou si osahat naše vozítka, jo, což dělají, obcházejí naše depa a je to jako fajn, že mají radost z toho, že můžou dělat takovouhle aktivitu. Takže vozítku má svoji výjimku a my s ním počítáme, že jsou automaticky vítězi ve své kategorii, takže vždy počítáme s pohárem Profida. Tohle je hezký, to se mi líbí. To má srdce, tohle ta věc. Tenhle ten projekt, pokud to tak můžeme nazvat, a vy se přijďte podívat samozřejmě jak na všechna ostatní vozítka, tak ale i na FIDA teďka v sobotu. No a ještě je potřeba říct, ty už si to tady načnul, že každý tým má samozřejmě více jezdců, můžou být 4, že jo? Je tomu tak. Pokud si dobře pamatuju. No ale třeba jakoby francouzští jezdci, kteří se teď umístili v Poděbradech na prvním, druhém a třetím místě, tak ani jeden z nich nestřídal. Je to tak. To existuje takový lidi? Existuje. Supermani. Je to tak. Spidermani. Ano, Spiderman byl první, tak jako ježišmarja. Kdo jiný by to měl vyhrát, že jo? Tak. Tím, že tam mají takhle dlouhou tradici a ty závody v podstatě začínají u nich někdy v dubnu a končí, řekněme, v září, tak je to součástí rodin jejich života. A oni tím pádem jezdí hodně na kole, pokud nejsou závody, jsou trénovaní a opravdu mají ambice v těch závodech vítězit a získávat ty celkové ceny za ten celý seriál závodů, který oni tam mají. Součástí těch závodů jsme i my a v podstatě letos jsme se s nimi potkali i v Itálii. Jo, takže tam je konkurence opravdu velmi tvrdá. No a to je dobré zmínit, protože proto se na to ptám, aby ono to pořád jako působí. Samozřejmě je tam ta show, je tam to, že jedete v kostýmu vodníka nebo českého lva, což v tom současném počasí teplém je jako životu nebezpečné podle mě, ale za to o to větší obdiv. Každopádně je tam ta show, ale je tam i ten sport a jako v tomhle počasí jenom si zajet hodinu 20 ve šlapacím vozítku i se střídáním si myslím, že je jako obdivuhodný, takže se přijďte podívat. Už jsme to tu říkali několikrát, ale říkáme to znovu, protože já jsem si to vyzkoušel za mikrofonem a musím říct, že to opravdu jako za to stojí. Je to netradiční a něco, o čem se podle mě ještě pořád málo ví. A s tím souvisí ta další otázka. Je to 14. ročník tady v Hradci? Ano, v podstatě máme 14. rok výročí federace, takže příští rok budeme mít kulaté, 15. Ano. A počátek toho celého konceptu byl v České republice právě před těmi 14 lety v Hradci Králové. Na to se nabalil závod pak v Holicích a v podstatě jsme to chtěli rozvíjet dál a proto Poděbrady a vlastně ještě ten další závod, který byl v Pardubicích tuto sobotu. Dobře. Ta otázka měla ještě jakoby další pokračování. 14. ročník je cítit, že za tu dobu ze strany veřejnosti je cítit čím dál větší zájem. Je tomu tak. Jo, rozšiřuje se. Potvrzení je teďka po té zkušenosti v Poděbradech, kde krom těch stálých návštěvníků, tak byli návštěvníci i z řad lázeňských hostů, nebo i těch, kteří tam byli na jiné akci. A osobně za mnou přišla třeba 82-letá paní, možná 4, že by strašně ráda, aby jsme dorazili do jižních Čech, že dokáže strhnout lidi pro organizaci a že něco takového by je tam ráda viděla. Takže uvidíme. Paní dostala kontakt a teď je to na ní. Budeme se těšit, že se ukážeme samozřejmě i tam příští rok. A co ještě zmínit na závěr? Ono samozřejmě je to show, to znamená po skončení toho závodu je vyhlášení a pak taky lidé se mohou vyfotit, ne? Nebo si navštívit nějaké depo svého oblíbence a podobně, že jo? Je tam i tahle možnost? Určitě je. Nemusí to být po vyhlášení, může to být před započetím celého závodu, protože většinou dopoledne vždy stavíme depa,
Jo, lidi procházejí, jsou zvědaví, takže jsme rádi, když přijdou s dětma, děti se usadí do vozítka, vyfotí se, můžou se vyfotit i s námi v kostýmech, mají pak jako fajn vzpomínky a můžou si je vyzkoušet, se projet kousek s tím vozítkem a zažít i tady tu zkušenost. Což vlastně mi napovídá i k tomu, že jsme nakloněni i novým jezdcům, i vznikání nových týmů a vozítek. No tak vidíte, třeba jsme někoho oslovili, přijďte se v sobotu podívat a když se vám to bude líbit, tak se určitě za námi v jednom z těch stanů stavte. Jak říkal Radek, jsme otevření, nebo jsou otevření, já už to říkám za nás, jako už mi to přijde, když jsme rodina, takže jsme otevření novým členům. No a taky přijďte někdo a přihlaste se, prosím, abych nemusel šlapat já příště třeba. Radku, na závěr, ještě jednou, kdy, kde, od kolika? Tak bude to tuto sobotu 24.6. ve 13.30 v Hradci Králové před muzeem. Ano, na Eliščině nábřeží a to konkrétní místo je před muzeem. To znamená, pokud vás ten rozhovor nebo ta pozvánka zaujala, určitě se přijďte podívat, budeme se na vás oba dva moc těšit. Říkám to správně. Je to tak. Mějte se krásně a naviděnou. Budeme velice rádi. Naviděnou. Partnerem podcastu je Enteria.